Tak to je zřejmě poslední den u nás, kdy jsi těhotná. No, nebo taky právě ty 3 týdny. To je miminko, Ozzy, to je miminko. To je miminko. To je miminko. No, to je miminko. Miminko. Baby. A Lukin se opičí. Prozor je prostě všechno bába. Všechno je bába. Pojď. Pojď, ty moje bába. Co vidíš? Co to tu teď dělá? No Luky, ale tobě když to dám, tak to nepapáš. Ty na ty buchty nějak